Klasika. Tady to vždycky kluže. Kam mi to míří ta kamera? Dobře. Jo? Jo, jak mám vlastně dívat, že to mám je. Dobré. Přesně vezmu. Stříká to jak svině? Z toho, kde je slunko, kurva. To jo, no. Musí tamhle brýle. Tam chybí přímo. Jedna úplně koupinka tam chybí. To je jistě, má ty vlastnosti. Jo. A vždycky na to ještě něco hodím, což mi není třeba tak líto, no, ale. To už je pak jedno, ale prostě pod tím stojí 3 a tohle stojí 27, tak to už možná. Tak jdeme? Let's go! Tady je to skalka, no, potom. Jako tohle ještě není ona, jo. To je tam až tam dole někde kousek, no, ještě. Tam vlastně, tam to je. Tak to je pěkný ten. To je nějaký přes ten shooter rovně, jo. Taky drob, no. A nebo se dá turma? Ty to dešteš? No, no nevím. Kam se dá to? Tu, tady. No? Tam je. Ukaž, kde to je. Tak já se jdu podívat. Pohoda. Jo. A jsem stromu vyhnul. Pojď si. Dobré. Ty pičo. Jako, je to zajímavé bez zapnutého sprdečka? Pojď si, já vím, to je pohoda. Oši, ale když vidíte, že tam je drop, tak musíte se připravit. Ale jo. Jo, skakej! Pěkně! Nádhera. To je ale no. Takže jsi moje gumy, ty vole, to já bych měl fakt nějaké... Teď bude nejlepší sráčky. Uá, ty pičo! Ty vole, kámo. Tak to je nice. To je?
Jo no. Nevím, nikdy jsem tam nejel, takže nepovím, ale asi jo. No nepřišel ty gumy. Ty pičo. Jo jo. To je mega mega drop. Jestli na celkem podal takhle i skočím. Jo, tady. Jo, už jdu. Ale dobré. Dobrá, chci. Byl už takový pěknější trail, že? Tohle mi baví hrozně. Jako takové prostě vidí takové vyskládané kamínky, takové už jakože to trošku drncá. Do toho třeba klopenka fakt, že se jí může opřít. Dobré, že? Žádné bahno, nic, fajné. To je super, no. Tak jo, let's go. Tady už to asi kouzat trošku bude. Ty vole. No, počíná. To jo, jo. Říkám, kdyby to uchčil. No tady už je dobré to hlídat kam jedeš, přehazovat. To se není taková prdel, tam je taky nějaké pokračování. A už jsem na cestu, že? To asi bude jenom turistická v té chatě. Kde jsi nechal Radka? To bolí, no. Pojď, přehoď si! Dej si tvrdší. On si dal pozdě. Poslechl tě. Tak teďka už bys toho řekl. Jo, že? Jo, to bylo mokré, jak jsme jeli. Pěkný. Pěkně. Taky dropik malý. No, tak to byla dobrá varianta. To byla tak ohu varianta. Lukáš, jsi to vyjel. A? Krize? Top trailík. Top hrabanka.
Ehriči. To bjazda. Teď tuž, můžeme? Jak to? Mě to vyskočilo zase dohoté, jak se piči. Protože nějaká Radek je někdy v dáli. My si budeme ve čtvrt nahoru na trail. Let's go. Můžeme? Můžeme. Zase tam mám tu blatu. Jo, že? On to běží David, nebo David, já si myslím, že vidí to. To je prostě děkuji. To byl rafek. Jo, jo, tak jo. Tam, čus. Uá, pičo. Já to vždycky zapomenu. Měl tu zatačku. Bacha, srnky! Tuda. No, to je paráda. Ty pičo.